Ahoj freaks, zdraví vás, Defi u sedmé části Quickplay na hru DSM4 u Vlkodlaků a je, yeah, je to část poslední, takže si pojďme společně užít, já doufám, že aspoň těch tisíc zhlednutí a těch sto lajků bych si zasloužila, takže lajkujte a... Komentujte třeba, komentujte. A ten příběh už mám tak nějak v hlavě vymyšlený. vymýšlela jsem ho včera v noci. A ještě jsem vám chtěla říct, že byl krátký livestream, ten vám dám do popisku, můžete se na něj podívat zpětně. A ještě včera do, de, do půl desáté, asi jsem klikala, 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 ať to máme všechno uh, připravené. Takže vám ukážu ještě novinky. Tak, na první pohled možná jste si mohli všimnout, že Luna má malinko jiný účes a uh, že je Ryan nahý. <laughs> uh, ne, Ryan je už drsnovlk. Máme tady tři dovednosti body. Podíváme se na tu poslední fázi toho vlkodlaka, uh, té úrovně. A um, ještě jsem vám chtěla říct a doporučuji, já jsem nejkonc dokoukala uh, včera, nebo myslím, že včera, jsem dokoukala a díkovo sérii Vlkodlaku, běžte se mrknout. On je z toho z tohle herního balíčku jako fakt nadšený a je to z toho vidět a myslím si, že se to i hodně záležet. I na tom posledním díle to bylo vidět, že ho to opravdu bavilo, tak mu ho taky podpořit, určitě. A my jdeme. Máme 12 355 rekonstruovat, možná někdy bych chtěla tady ten baráček, protože Uh, se mi docela líbí, uh, jinak my jsme to streamovali a stávaly se nám tam prostě strašné věci, co se tý, týkalo uh, mini, protože prostě psy byly asi zabagovaní tím, jak vyšla střední škola, ale už vyšla nějaká oprava, takže uh, od té doby je v rychtiku a my se jdeme teda podívat na jo, ještě, ještě toto. Uh, on hledal ten lék, že jo, sklidili jsme měsíční uh, květiny a vlčí mor. Teď potřebujeme připravit odvlch, odvlčovač a vypít ten lék. Takže to je jako jasné, to je jasné. Uh, byl povýšený, myslím, a uh, uh, what I wanted. Uh, má tedy nějaké strach z ne? ne Neperspektivní práce. Si mi pochybňuje budoucnost své kariéry, utrpí jeho pracovní výkon. Navíc se z práce vrát, vrát, vrátí smutný. Jakože toto je docela crazy. Jo? A, a strach z nesplněných snů. Si mi se cítí nenaplněně a nespokojen s dosavadním vývojem svého života. Si mi bude čas od času znepokojený. Uh, směrem, kterým se jeho život odvíjí. On to má díky té práci. Je to poprvé, co vlastně tady mám něco takového a uh, hrozně se mi to jakoby líbí. A může probírat strachy po naplnění tužeb. A myslím si, že chce dát takový pověď, takže ji dá. Začne, začne prostě měnit celý svůj život. Dá výpověď. Myslím si, že mu to fakt pomůže. Prostě končí. On teď může hledat, vydělávat i když vlastně nebude, protože se vyléčí. Prostě chce úplně začít něco jiného, třeba mít kapelu, nebo já nevím. On mě neví, on neví. A v podstatě já jako... On je rád, nebo je zima? Je tady zima, jakože asi je tady zima. A uh, tak bychom jsme mohli koupit ten most, na ten máme. Já jako nechci, aby mi jako tady mrzly. Uh, dáme nějaký třeba ten bílý, whatever. Můžeme ho dát tady dole. A ah, tak ne. Prostě, vypadá tak odporně. Tady ho dáme nad. Ne. Prostě palác, Tady je nějaká schodba. Schodba. Schodba je yeah, yeah. a zotopíme se hezky, pěkně. Uh, je někde asi určitě vylepšený termostat, který vám to dělá. Uh, automaticky stejně tak jako pračka a sušička, uh, takže možná, že někdy se uh, k tomu odhodlám. Tak, my půjdeme z tady na ty dovednostní body. On je teda drsnovlk. Prošli jsme, prošli jsme se tím, že byl štěně, byl mládě, a byl nejvyšší, a byl veterán a teď je drsnovlk. Můžeme uh, mít extrémní rychlost, pořádně využijte ty vlkodlačí svaly a běhejte jako namydlený blesk. Simí krén se teď kdykoliv může rozhodnout uh, pohybovat se extrémní rychlostí, doběhněte pošťáka, zaběhněte si do lesa, možnosti jsou neomezené. Uh, Alfa vlk, všechna ta malá vám teď nesahají ani pokotníky, jelikož jste přirozeným vůdcem smečky, budete ve smečce povyšovat rychleji převzetí velení. To jsme neskoušeli, to se určitě běžte mrknout a díky, protože on to tam má. My jsme do žádného uh, do, žádného, do žádné té smečky nevstoupili. A on ani nechtěl, jo, v podstatě. Měsíční vytí, nejzapovězenější vytí, zbaví si mi karén posledních zbytků lidskosti a nechá ho podlehnout měsíční záři, ale pozor, možná už nikdy nebude stejný. A tady odkaz Likanů. Simí Krén plně pracuje na svém vlkodlactví. Při získání nového postavení může tyto nové vlkodlačí vědomosti proměnit ve 250 bodů spokojenosti. A, takže to jsou Tady tyhle. Uh, takže jo. Ten jsem vám jako chtěla ukázat. Já ho dám, aby se najedl a my půjdeme namíchat ten drink. Já doufám, že on tam nepůjde nahý. Jinak, uh, to máme hově, no. Uh, kopal jsem tady bar a co se týče miny, tak jsem naučila spoustu nových triků a je fakt strašně šikovná, jakože to je, na to jak je tvrdohlavý pes, tak je hrozně šikovný a vy víte, že já miluju tlasty velký pudly na to mám prostě to uh, co se ještě stalo, tak v podstatě tady tlasta slečna bylo to dost trapné, bylo to dost awkward Jo, ani nevím jestli on tady má Kaori. On s má takhle mínusko. Uh, stalo se to, že jo, jakože od začátku jsem to říkala, že jsem jako by mohla Luně líbit, ale že všude prostě mám kraše na ženy a nechtěla jsem to. Ale ona přeci jenom jako by ho možná tak trošku měla, jo. Jo, a jednoho dne uh, Kaori přišla a zeptala se, tady seděli uh, Luna a tady seděl Ryan a ona se Kaori zeptala, Jestli s ní Ryan nepůjde na ples. Což prostě uh, psychicky neunesla, jak si on odmítl, a neunesla to prostě Luna. A prostě se dozvěděla, že ta Kaori ji využívala a že tam chodila jenom kvůli tomu, že se jí prostě líbí Ryan. Prostě nějak krašná jeho bráchu staršího. A uh, jo, i, to, i, toto se stává. Myslím si, že to se stává podle mě dost. Jako. Připravit nápoj, uh, připravit nápoj. A uh, já doufám, že to tady bude. Odvlčovač, OK. Jdeme na to. A budou narozeněny luny. Ok, je jenom, jenom, jenom jeden. Ty vogy. Tak, potřebujeme vyhledat... Uh, jo, mohli bychom koupit ten dort? Nebo máme asi tady někde... Dáme si tady uh, najít dorta? A uh, kde máme, máme ty krabičky? Uh, mám tu krabičku na ty dorty, nebo jsem to vymazala? Cupcake machine. že hmm, můžeme udělat cupcakey, ale asi co se týče dortu, tak... Ty Já jsem to asi vymazala, ty Moment. Mám tu. Uh, já jsem si to toho... <laughs> překládala, myslím. Jděte si pauzu, pauzu, a nechte pekařství Ravishin udělat svou práci do ty nejvyšší kvality na vyžádání přímo na sklad do dortových krabic. Takže tu dáme někde tu. Není tady moc místa, I klidíme Uklidíme. A koupíme dortik. A máme tady tak tak všechny, takže to je fakt šikovné. A jaký koupíme? Jsou tam všechny. A když dáme jakože koupit svatémím, bych teoreticky mohla. Mě tady krásně voní brambory, peču si brambory. A ty jo, jakože mi se i líbí, jakože kdybych jí dala, a to je, proč by, to muselo být? To vlastně ten růžový je hezký, kdyby byl černý. <laughs> a, co to se bylo, jako by to nedají se na to dát cvičky, nebo nedají? Protože ten je úplně hustý a je to takový styl. Vybrat ozdobu na dort. ne, to nejde asi tak ho prodáme. Já jsem to nevěděla, guys, tak ho dáme do ledničky a s ho potom. Ale mně přijde, že tam jakoby nejsou všechny recepty, a uh, alespoň zimní, jo, je tady zimní dort, tak já mám málo dortů. Prostě na mě je to málo dortů. Nevím, jaký je tenhle, ale asi teda, na jí mrkvovej, ten je strašně dobrý. Já samozřejmě, zdražně... jo, jednou jsem ho jedla, jednou jsem ho jedla a byl dobrý. Uh, ty svíčky tam nejdou, nevím, prostě proč. Musím se veprostřed, že na ty svíčky. What is your fucking problem? Na tom se někdo jako veprostřed stolu. Uh, oh, I, I really don't know, you guys. Uh, možná, že až přijde ona. Čiže... Uf, já jsem se... Ty vole, já se lekla tebe. Um, tak, půjdeme za Rory. Ne, tady někde. Um, já se omlouvám, je to hrozně velká štreka, takže začítnu. Tak. No a on. Uh si s ní jakoby bude chtít promluvit. I jakože měli spousty krát vůhů, uh, on chtěl, aby byla jeho přítelkyně, což asi oni mají, jakože být asi jako přítelkyně nebo něco takového. Uh, ale on se s ní bude chtít jako promluvit, protože já to tady jen naklikám a řeknu vám, o čem si budou povídat. Důležitý rozhovor. On jí řekne, že moc dobře ví, že patří do smečky drsnovlčice, ale že on vlastně nikdy Uh, do smečky Žan nechtělo patřit, že... Oh! <laughs> What the fuck is this? Why are... Proč to to dělají ti simici? Že vy chcete něco vyfotit a pouznat to a oni jako, že oh my god. Ježíš, to mi připomíná. Ježíši, oh, Ježíš, jak se jmenuje ta to je živá loutka, jak prostě se hýbala. Ani řekne prostě, že vlastně, že jí jako má hrozně rád, že by s ní, s ní chtěl zažít, začít nový život, ale že prostě nechce být vlk a že má lék a že to na sebe otestuje a že by pak sehnul všechno potřebná, aby to mohl namíchat pro ní. No a moment, já si ji dám tady do Control Sim, aby mi zase nezdrhla. A ona, Číkaj, to ona se jako kompětek, nebo ne, co máš, co máš na zimu, <laughs> já bych řekla, co má chlupy, já nechci, jako, aby mu no, uh, ona, ona, jo, oni spolu chodí, ona řekne prostě, že ne, že to ne, že prostě, že, že haní jako to, co je, že zapírá toho vlka v sobě, hej? Že to nemyslí vážně a že proč prostě jí toto neřekl na začátku, než ho začala mít prostě ráda. Tady tlostu babu bych dala někdy do pryč, jako nejradši. Jako já si taky můžu teoreticky... obnovit uh, obnovíme objekt. Who is this guy? Louis. Nechodí na s Louine. Dáme. Jo, ona nemůže, já můžu. Tak to. Zapít. Mm, snětek. Víte co, byste doháje, paní. Mě to strašně vytáčí, jakože leaf. odstranit z rodiny? Jako nejradši bych ji zabila, ale to prostě... Mě to to úplně jako točí. Jako že ona úplně čumí, jak oni se hádají, ne? Prostě. Uh, tak to vidíme takhle. Ona má na ně fakt rage. A... Uh, je fakt jako drsná a jak se rozčiluje, tak... Uh, jí doste, že jo, tady toto. A on jako je je to docela zmatený, protože čekal, že ho jakože tak miluje a že prostě jako nikdy o tom nemluvila nějak, že by byla šťastná jako vlčice a že prostě jako zaskočený se snaží jako uklidnit. A ona, ona, mu řekne, že se do večera prostě on musí rozhodnout, že buď uh, zůstane vlkem, do osmi do večera, buď zůstane vlkem a přiběhne za ní jako vlk a prostě začnou spolu nový život a bude v té smečce anebo prostě je naprostý konec. No, ona umrzá, jo. A tady to vlastně řekne, you should leave. On řekne, prostě jde. Jo? Uh, so, já doufám, že mi neumře dáme jí ať se stará o sebe tak, půjdeme domů už je jí teplo už je jí teplo, that's great jinak je taky docela zábava uh, proskumávat ty tunely, to jsem dělala uh, za kamerou no jakože v žádném případě prostě ji nebudeš pozvávat No a ona má teda ty narosky, a jinak vypadá prostě takhle. A na tom streamu to je líp vidět, já vám ji ukážu, ona se tady převleče, že jo. Ale nevináme psa, takže absolutně nevináme psa. A ne zlatičko, ten písek je zlatičko. O, tady, ona se válí doma. A já vám ukážu, co umí, jakože to umíme docela dost. Uh, výcvik, umíme knoze, umíme převalit se a ještě uh, aportovat. Uh, já si myslím, že umí asi všechno. Už nevím. Už napadné. Ne. Nevím, jak se to pozná, co je, umí a co neumí. Tak, uh, actually we are going to... A uh, já nemůžu to najít. Ježíš, já jsem úplně blbá, jako fakt. Uh, máme tady ještě nový outfit. Kámo, pojď k nám, pojď. She looks pretty, you know. Shoes bomb. Uh, make-up jsem mi nějak nedávala jiný, prostě jenom ten účes a ten ze střední školy jsem mi k ní náramně hodil, takže je to úplně super. Uh, tak, a proč to nemůžu dát prostě, jakože... When? Hele? <laughs> Něco se tady děje divnýho. On ten dort nejde udělat jakože na rozninovej. Není tam zase nějaká chyba? Because I don't know. To mi fakt jako chcete říct, že musím vařit. Uh, A asi jako, že ne. Tak zkusíme dát ten bílý dort, no. Třeba ho musíme jako upect. Ona tančí. What the actual A. Jakože jen tak, jako s... We we. <laughs> já vám říkám, že ten stream byl fakt divný, že prostě se děly hrozně divné věci, hustý. Nemůžu vám uniknout vaše působivé známky, díky které můžete odpromovat s předstihem, jak se rozhodnete. A ne, teď na tohle z toho opravdu nemáme čas. Tak jedem. No. Tady to jde. Má v tancování, nevím proč je šíblo. Ale se tam dá sama. Uh, asi to bude, když ona to sfoukne. Uh, hele, v pohodě. Něco si přát. Přeji si něco. Mix čeká. Ok, tak to jsem, to jsem chytla. To jsem chytla. To je nice. A jak měla pomoc? Tak, a, a co jí dáme? Dáme jí to zvíře? Ne, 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 dáme jí tohle. Hmm. Dáme jí. To to nemůžeme. Uh, ona bude taková. Hm, já to jak jdu udělat. Odpromovala teda s vyznamenáním, žádné spoilery, žádné spo spoilery a je to tady, oni si dají teda dortika a uh, to. Jinak on si s ní teda promluví, že uh, má jako, pro, nebo on spíš jako moc nemluví. What the actual F was that? OK. Jo, to je nějaký tady tlosti, uh, vám moc právě nemluví, ona jakože je z toho taková zaskočená. Uh, a pak se zeptáte, co se stalo, jestli se jako může zeptat, že je takový jako nešťastný jí přijde. A on jí řekne, že ho vykopli z práce, což prostě je lež. A ona, že aha, jakože v pohodě nebo ne, jakože v pohodě, ale prostě najít co ne, stejně nebyl šťastný, tak se najdeš něco jiného a určitě nějak zvládneme a navíc já se můžu najít i konc práci a on, že by byl rád, kdyby prostě šla studovat dál a furt se jako kouká na hodinky je nervózní a ona řekne, hele, nevadilo by ti to, abych se šla vysprchovat a to a on nechce šít jako za kamaráda, a ona, já žádné nemám, já budu nejradši u Simíku. Známe. Takže tak. Tak a blíží se osma večer a on teda vyrazí ven a cestou bude prostě přemýšlet nad tím, nad tím úplně vším. Je to pro něj poměrně těžká chvíle. Když nevypadá, ale je. <laughs> A jde. A nohy, nohy ho zavedou sem na vrchol. A tady se v duchu rozloučí s Rory. A rozhodne se ale dneska asi nevypít uh, drink, ale ještě se chce naposledy prostě. O úplňku proběhnout jako vlkodlak a pak se uh, toho zdát. Jinak doma uh, to Lunu nějak nakonec nebaví, přála by si být se svým bráchou, tak se po něm jako jde podívat, jestli um, někde není, protože prostě přeci jenom jako by nechtěla být sama, pak se podívá na měsíc, zjistí, že úplně k není, tak se říká, asi je jako z Rory. Um, tak ji zkusí zavolat a její telefon prostě nefunguje, je vypnutý nebo prostě neexistuje. Tak je z toho malinko nervózní a tak uh, jde popátrat po bráchovi. A Ryan uh, tady usnul a probudil se až ve čtyři úplně uh, nechápek, se to jakoby stalo a, a říká si, jej, nechal jsem Lunu prostě tak dlouho samotnou, snad to pochopí a uh, když jí pak řeknu a když jí pak řeknu prostě, že k čemu se chystám a mohla by u toho být se mnou a určitě bude šťastná, že spolu začneme nový život a vrací se teda domů. Vrací se domů, projde byt a zjistí, že Luna není nikde, tak si asi říká, že se možná šla projít do města Uh, zkusí telefon, ale je vypnutý a nemá z toho dobrý pocit, jakože velik v něm říká, že něco ale není ok tak se pokusí s... uh, tak se pokusí uh, zavlat Rory a zjistit, že má vypnutý telefon což ho ještě víc zneklidní a uh, tím, že je úplněk tak on nebude nic uspíšovat teda uh, on něco uspíší a promění se ve vlkodlaka a jde uh, pátrat uh, do lesů po uh, Luně. Hledá úplně všude, ale Lunu ne a nenajít, jinak se tady prochází nějaký smradíci. Uh, on si řekne, že už uh, se teda naběhal dost a teď se v něm pere to, že On prostě uh, potřebuje vypít ten tvar, že už se chce toho vlka zbavit, ale uh, tím, že je ten vlk, tak by mohl s nás najít svoji sestru. A samozřejmě na polici se prostě obracet nechce, protože ví, že tady lidi prostě mizej a vždycky mizeli. A obává se prostě toho nejhoršího. Rory mu nebere telefon, mohla se mu pomstit, ale zase si neříká, že by byla tak zlá, tak je jakoby v koncích a usne. A tak ubíhá čas a on pátrá úplně všude a ne a ne Lunu najít a pořád se vrací domů a doufá, že ji najde v kuchyni ale bohužel po luně ani vidu ani slechu. Vrátí se na vrcholek a po měsících pátrání s tím, že už toho má dost a že nadešel čas a vypít lektvar a zbavit se toho vlkodlaka a pevně doufat v to, že jednou svou sestru zase najde. A když už se tak, tak chce proměnit do lidské podoby, tak ji najednou zacítí. Ucítí svoji sestru a začne se okolo sebe zmateně rozhlížet. No a najednou je tady. Vypadá jinak, ale je to ona. A začne se spolu uh, bavit. On se jí omlouvá, že ji nenašel, že se snažil měsíce a uh, možná, že to bylo ještě delší dobu. Uh, a ona mu říká, Aha. že se s tím netrápí, že, uh, že mu musí něco říct. A že ví, k čemu se chystá. A jestli je to opravdu jeho přání. A on, uh, že ano, a že vždycky bylo. A najednou. A ona se najednou promění. A já jsem strašně ráda, že se proměnila, protože mi to absolutně nějak nešlo, jo. Jinak, uh, samozřejmě, já jsem ji naplánovala předtím nějaké jiné oblečení, ale má prostě takové to. No a on úplně začne zuřit. Uh... Já ji změním to oblečení, OK. Nezměním. Jinak uh, samozřejmě vidíte jiný časy, jiný data, protože jiný dny, protože prostě to jako natočit do příběhu je perfektně složité. A už jsem si na své byč, protože jsem přesně měla naplánovanou, jak to chci. Nicméně pokračujeme v krasojízdě. Um, on jako nejdřív uh, zuří, ale pak prostě Uh, se snaží získat zpátky sebe kontrolu. Nevím, proč jako by jí to nejde. Uh, A si teritorium. Ona prostě uh, se musí nějak jako uklidnit, nebo já jako fakt nevím, proč jako u, u, ní to jako nějak nejde. Ale jo, on je ztratil uh, on se do normálu. normálně. ty můžeš. Já jako nevím, co on má jinak, než má ona. Uh, možná jí zkusím něco naklikat, ok. Tak už jsem to našla, uh, je to tam. Každopádně, on se jí zeptá, jestli by přijmula uh, ten drink, že jí ho dá vypít, prostě, že jí ho dar daruje, že nebude už vlkem. A ona řekne, že ne. Přemění se teda zpátky. A řekne... A mu celý jej, její příběh. Luna vyšla do lesa a hledala Rajena. Možná to byly minuty, možná hodiny, ale přemohla ji nuda, začala dělat sněžné anděly a přišlo jí, že jí hoří celá kůže. Najednou všude začala být mlha a Luna si vzala teplé oblečení, které sebou měla v batohu. Zima ji najednou přemohla měla nepříjemné tušení, že je ztracená a Lunin mobil neměl signál. Nad lesem začaly padat chomáčky sněhu a Luna se začala cítit zranitelná a pocitovala strach. V korunách stromů cítila pohledy jakoby červených párů očí. Myslela si, že přichází o rozum. Najednou se od nikud vynořilo monstrum a ona se dala na útěk. Při jeho vytí jí tuhla krev žila. V zápětí dostihl, povalil a pořádně jí se řezal. Sice se bránila, ale ubránit se bylo nemožné. Luna se nakonec zmátořila a utekla. Vypadalo to, že vlky nechtěl zabít. A v dalších dnech se toulala po lese. Zdálo se jí, že je něco jinak. Pořád spala a měla velké teploty. Přišlo jí, jako by se každou chvíli měla uvařit a vybouchnout. A jednoho dne, když byla blízko jejich domu, se proměnila. No a povídají si. Povídají si. Ona, uh, on jí jako řekne celou pravdu, že se prostě bál, uh, že ona bude taky vlčicí a že prostě kvůli tomu taky hledal ten lék a že prostě ten lék jeden má a ona, ale já se z toho prostě vylečit nechci. Já jsem našla sama sebe a i kdybych to neměla v genech, i kdybych se, kdybych se jí nestala, i když to třeba bylo nějakým kousnutím od vlka, tak uh, já jsem ta nejšťastnější a on jako jakože jako vážně. Ana, uh, jo, a mám, tebe, mám, pro tebe zprávu od Rory. A on od Rory? Ana řekne, že je s v té smečce a že je alfou. A on nemůže uvěřit tomu, co slyší. A Uh, chce prostě se přeměnit a chce jít Rory zabít, nebo prostě je úplně v rage a ona jakože přestaň, jakože tam se to změnilo. My jsme hodná smečka, nebo v rámci možností, nejíme lidi, nekoušíme schválně lidi, ale co ti co chci od Rory vyřídit je, uh, že tě pořád bude milovat. A on na to nemá slov a uh, protože on má taky, jako je pořád rád a Nikoho se za tu dobu prostě nenašel. A ona se zeptá, seš si teda jistý, že chceš být člověkem? A on, jo, a budeme prostě v, stále v kontaktu. A ona řekne, že by to pro něj nemuselo být bezpečné, že každý si půjde vlastní cestou. On si půjde plnit svoje sny a ona si půjde plnit svoje, že chtějí prostě procestovat se smečkou celý svět. A najít prostě nějaké ztracené předky, whatever. On je teda dost smutný, ale je rád, že ví, co s ní jakoby je. A that's all matters. A obejmou se. A se vyfotím naposledy. Z toho, jak se na sebe podívají, je úplně jasné, uh, že se mají rádi, ani to nemusí říkat. A on, on se jenom zeptá, jestli tady bude přitom, a ona, že jasně, a že pak odejde. Jenom se prostě chce ujistit, že bomba je v pořádku. Já tady normálně asi brečím, nebo já nevím. Teď jdeme na to, jdeme to vypít. Třeba to nebude taková rychlá změna. Toto je husté. Oh my oh, God, I'm, I'm seriously right now, I'm crying. Ona oh, je prostě za něj šťastná. Ah! <tějí> I'm crying, and she leaves, and she leaves. To sweat a prostje, does that And that was that, that was everything. What the fuck is wrong with me? Um, já doufám, že jste si tu do série užili. protože já jo. Asi jsem emotional. A nebudu už to jo, asi. Um, ještě nějaké story. Um, teď to půjdu všechno krásně se stříhat. A, a doufám, že to aspoň někoho potěšilo. <laughs> a je, smějte se už dneska krásně, nejkrásněji a hrajte si mi a přijďte se. Ahoj, Freaks, ahoj, ahoj, ahoj!